Tak je krásné pozorovat, jak nejenom u mužských sborů, ale už u všech přítomných to víno hladí hlasivky, roztahuje hlasivky, roztahuje úsměvy, roztahuje ústa k úsměvu a všichni jsou najednou na sebe ještě příjemnější a usměvavější. Nás čekají dva poslední sbory. Za mnou se chystá mužský sbor ze Ždánic. Poprvé se chlapi sešli v roce 1983. Zpívají písničky nejen ze Ždánska, ale i z blízkého okolí. Mužský sbor je hlavním organizátorem májové veselice a iniciátorem několika vydaných CD nosičů. Například Hory Ždánské, děťátko se narodilo, vinšujem vám, lásko bože lásko. Vedoucím sboru je Viktor Kuřímský, který tady dnes bohužel není, ale určitě si chlapi poradí i bez něho. Dej nám Bambu zdraví, Maminka draví, aby sám neženil, Ježu ještě mladý, aby sám. Když si ten Janíček, Aničku,